všichni, vítejte u dnešního videa. Toto video je o tom, jak skladuji svou kosmetiku. Předem vás chci upozornit, jestli vás to nebude bavit, tak se na to nekoukejte. A nemám teda toho moc, protože je mi teprve 12. Můžeme jít teda asi na to. Svoji kosmetiku skládám na takovéhle šuplíčku. To mám takový bobek. Nad svou toaletkou mám takovouhle nástěnku a tohle do růži a kdy mám chodit do knihovny. A teď už se teda vrátíme k té toaletce. Vypadá to teda takhle. Je to normální dřevo, jak kdyby, ale je to vlastně z dřeva. Jako první bych vám chtěla ukázat toto. Tak tady mám nějakou tu kuličku pod paže. A teda stezka, mám teda stezka, jako je to fakt dobrý, používám to moc ráda. Teď tady mám teda takovejhle proti beděrům, je to od Original Atok, a je to teda levandule a je to fakt asi dobrý, já to používám a fakt mi to pomáhá. Pak tady mám plaťovou vodu. A tady mám nějaký krém na tělo. A tady mám jako kdyby takové malinký zrcátko, jestli potřebujete přiblížit. Tady asi vidíte. No to je jedna. A já tady mám takovou voňavku, kterou jsem dostala jakože na Vánoce od mamky. A jakože je fakt pěkná. Tady mám potom takovouhle jakože takový šupličky, první, druhý, třetí. V tom třetím mám mušle jenom a nějaké zbytky. V prvním už jo, takže tam mám takové rtěnky, vlastně jakoby, takže tam mám nějaký jelení lůj, lesknarty, DMT. A potom mám nějakou rtěnku. A pak tam mám tady takovýhle, jako kdyby, takový krabičky. Já ukážu teda jednu, a je to každá jiná. Tohle je třeba taková do růžová. A vlastně je to od Only You. Dostala jsem to na Vánoce a je to tak pohodlný na ty, ale dělám to špatně. A v druhé teda mám nějaké krémečky, mám pleťovou masku, pak tady mám korektor a tady mám ty tamponky. Jak vidíte, tak tady je potom takový kufříček a v tom mám teda oční stíny. Když to otevřu, tak můžete vidět, že to vypadá teda jakože takhle. Zase zrcadlo. Pak tady mám teda nějaké štětečky. Mám štěteček na pusu, na oči. A pak by tady měly být, tam jsou, a asi už tam nejsme, nemáme tam, ale ty byly na to na půdru. Tak potom tady mám teda stíny. První tady mám teda od kamarádky, jsem státy nevím, je kupovala. A jakože vypadají teda takhle. Mám modrá, světla modrá, taková do fialová. Teď jako nebudu, no, kdybych to otevřela, tak vypadá takhle. A pak jsou fakt jakože pěkný. Pak tady mám teda takovýhle od Essence. A to je takový do hněda. Já vám to ukážu. Ježiš. Tak vidíte, jak to takový do hněda. Tady vlastně tak, tady to používám nejvíc, jak vidíte, a ona vypadá jakože takhle. Taková, taková jako kdyby světlounka. Tak tam mám vlastně bílou, světle hnědou a tmavě hnědou. Pak tady mám tady takový další od Essence. A ty tady je takový světlý, jak jsem ukázala to první.
Tak tady mám nějaký od Miss Sporty, který jsem ještě nepoužívala moc. A pak tady mám takový taky od kamarádky, který jsem dostala na Vánoce, to je takto. A to jakože fakt pěkný. Pak tady mám od Onlyu. Tady takhle, kdybych je otevřela, s jednou rukou to je jakože blbě, ale už to mám. Vypadají takhle, a jsou tak jakože pěkný. A pak tady mám teda nějaký se čtyčkama. To jsou vlastně jenom čtyčky. Ještě otevřu, tak to vypadá tak. Tak je to pěkný. Jak vidíte dále, tak tady mám takový košíček zelený. A tam mám teda daný takhle gumičky, které používám často. A vedle toho mám takový ten hrníček. A některý mi napsaný, že hrníček patří Moničce. To mám napsaný takhle jakože zdravnělině. A vlastně tady mám nějaký vlastně řasenka od Miss Sporty, od Miss Sporty. Pak tady mám řasenku od Essence a řasenku, kterou jsem dostala jakože od babičky, když umřela. Tak tady mám nějaký jakože pinzety s růžovou, to je ta velká růžová, tady je stříbrná malá. A pak tady mám nějaké skřipce a tady mám vlastně lak na vlasy, který hodně často používám.